Oh, co můžu koupit? Svítilnu za 100, mám 300. Zapalovač. Já můžu koupit. Já koupím zapalovač. Já si taky no, to je takový, že... Nebo šperha. Tam. Tak ty koupím zapalovač a já koupím šperha. Čekaj, si dám full screen. Tum. Už můžem? Jo. Mám šperhák, jo, takže nemusím hledat klíče. Fakt? A na jak... Počkej, tak já otevřu, ne? Nebo to si budeš šetřit? To je klíče. Otevírej. A jdeme sbírat prachy. Jo. Nic. Tak asi dál. Dvojky. To se sprintovat? Nedá, no. Já už to moc nepamatuju, tyjo. Hele, no má, když nestreamuju, tak mi to běží úplně v pohodě, tak to bude chyba asi internetu vždycky, no. Mi to vyhodí. Jo, no. To má hned. Tak aspoň natáčet, víš co. Dokud nebudu mít kompa pořádnýho. Jo, to jo, jsem se dělal, že si sehnu takovýhle komp jako za 30, to dostala. Tak já se usložím. Já už mám vyhlídný ty komponenty všechno. Nepodíl, který máš, tak já ho měl zapadat, teda to ještě dostat. No. A 32 gigovej ramky. A SSD disk 3000 metrů za sekundu, metrů, vole, megabajtů za sekundu. Jo, to má stejně. No to natáčení to stačí. No vlastně ne. Vlastně dva budu mít, jeden bude mít, to bude terabajtovej. Těch 3000 metrů za sekundu a ten druhý bude SSD disk terabajtový. Terabajtový, já mám půl a tera. HDD disk půl tera a SSD disk půl tera. No já nechci HDD, já chci SSD přímo, no. No to jo, ale já to mám jako ten HDD, tak ten tera, tak mám jenom prostě jako... Jo. Zbytečnosti. Máš klíč už? Nemám, ale já si to odpěknu. Dobře. A to máš jako na furt, nebo jenom jednou? Jo, ještě mám jeden klíč, ještě jeden. Okej, okay, tak jdem. Tak jsme to nemohli najít. To je zatím nic, tyjo. Proti nám nejde. To už jsme na 11, tyjo. Jo, tady už to spadlo. Jo. Hele, radši to nepře... Ale můžete nepřevo... něco psát? Je to zapalovat. Já vím. Jo? Jsou to dva zapalovače, co si chceš. No já mám jeden už. Já taky. A už jsem si ho koupil, že jo. Kupovat. Hele, pozor, zasvítilo, bandito. Fak? Už jde. Nasranej, jule. Nice. Já jsem zapojil, ať půjde nahoru. Tak asi na. Ok, najdi páčku. To dám, hledám. Duši mám. Tak to je docela, tohle dveří. Tak jsem dalším. Počkej, tady to nejde otevřít. Já bych to celá prohledával, ty peníze se hodí, ty vole. Jako ono ti to pomůže, ty vole, ten zapalovač a to třeba. Ty nevím, k čemu jsou ty zlatý koiny. To nevím. Třeba nějaký skin. Ale můžeme to normálně otevřít, pojď. 16. Na jaký je ten boss? 30 nebo 50? Asi 30, ale oni jsou dva bossová, že? Takový ten strašidelný a ten druhý je takový. Někdo mi tady klepe. Hele, tma. Nekoukej se, jo? Na co? On nesmíš na to... Psst. Jo, ne... Musíš na to koukat, jo? Kde to je? Pískne a uvidíš nějakou černou věc, tak to koukej, jo? Nesmíš uhnout, jinak dostane damage. Já nic nevidím. A taky nohnu. Hele, tady nějaký obraz. Usedlost. Někdo klepe. Klepeš ty? Ne. Tak já to lepiknu, pojď, jdeš? Kde jsi, já tě nevidím. Tady. Co? U dveří, tady. Jsem slepej. No hele, tam je něco jako... Je, tady je něco modrýho. Jo, no, to je ten, že tam je klíč. Tak ho to, vem to klíčem. Můžeme mít. Vaší temnota. Ještě mám lockpick, takže když tak jdu použít. Koukej na to, jestli vidíš černou věc. Aaaa! Začalo to pípat, pojď! Je to tady, utíkej! Tak to bylo těsný. Ty vole, nice. Já jsem šel radši dál, abych to nesebral, že? Tak tady bych bylo víc. No ale
tam byl až dál, že? Tak jsem na ten dál. Tak, už se klepou na nás, bandito. Já potřebuji najít nějaký, kdybys našel nějaký bandáge. Bandáge? Ano, bandáge. Vydám. Jo, já jsem už říkal pod postel. Jo, jo, no. A čemu to je? Mám klíč, jo. Je to prostě zkoumal, ten vyjdal. Já zkoumám. Ale ono to, jakoby, ono to nebude potom už dvakrát, tyvo, já vždycky lezu po tu postel. Tak jdeme dál, jdeme dál. Tak jo. Ty vole, přestaň líst pod tu postel! Já chci otevřít blbej šuplík, jdu do hajzlu. Pryč, už odsaď. Jdeme, zámeček na zemi. Tak, jako stranou, levou. Levá, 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 a tady už bude boss za chvilku. Až budou oči. Krásný oči. Ježiš, co to je? Tady tu jsem ještě neviděl, tyjo. To je divná místnost. Tam se něco děje, slyšel z toho? Jo. Tady jsou nějaký, ty je pod sem bandito, nějaký stěny. Jo, no. Něco vůbec nedává smysl v týře. Nějaký věci. Ale tady je klíč, mám klíč. A tam vidím úplný hovno. Svítím. Ale tebou. Pst, slyším pst. Jde to, jde to, jde, koukej na to. Když to vidíš. Tak si pryč, si jsi jich vlastně. Nic nevidím. S tím mašinkama. Ale už bude boss za chvilku. To dáme, to dáme. Mašinka to máš? Nemusíme ani hledat klíč, můžeme jít dál. Tak bude asi na 40. O pozor! Začal to. Nebo ne? Asi ne. Jo, ale... jo, určitě, určitě! Určitě! Já jsem tady ještě. Už jede. Na mě. Mě to taky. Já jsem trošku pozadu, sice. Dobrý. Dobrý, čekám. Fuj. To bylo hnusný, viď? No, to si píš. Zase tma. Já mám zapolovat, jestli chceš. Taky vidím. Pst, slyším pst. Pst. Pojď, jdeme do další místnosti. Oko! Oči! A začíná boss, počkej, ještě to prohráme. Jo, tady se dobrý, tady něco bude, dobrýho. Jo, zapík. Mám, zapík, aha. Jo, bandáže, hele, to potřebuji. Zapík! Já ho nemůžu vzít? Proč nemůžu vzít? Už máš zapolovač v lepším stavu. Jsi mě vzal? Jdeme. Ten? Mám bandáže, co to máš? Máš klíč? Mám lopik. Kde? Ajaja. To se tmá, vole. Tady už asi mít na stěrači pryč. Nazdar oči. Jasné. Jako to jsou hnusný zvuky. Tady, no tady taky ne. Já přijdu o svůj zapalovač! Nevadí. Tady je hodně těch očí. To bude, jo? Ve 40. kole. Ne, tak už teď. Teď už to bude, jo? Pozor na to. Myslíš, že budeme utíkat? Ještě ne. Jo, ještě ne, ještě ne. 3, 2, 1. Teď. Jo. A jo, a jo. Už je tady. Já se bojím. Tak a zdrháme. A jsou střice, bandito. Jsou střice. Cečko. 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 Do mě. Blízko za mnou, hodně blízko za mnou. Doleva. Cečko! Dveře! Doleva! Ruce! Ty, já jsem se zranil! Nice, já jsem to stihl, ale zranil jsem se. Já taky. Vidím ho. Zabohl jsem ho. Co jsem dal? Ráda. Ale nemám životy moc, ty vole. Kolik máš aspoň? Půlku. Jo, dobrý, tak to přežel toho modrýho. Teda modrýho. To, očko. Jdeme dál. Bandáž, kde? No, hledej, kdybych si našel, tak jo, takhle. Je bude tady nějaká bandáž? No, to on myslím. Ve sklepě nic nebude. Jako mi bych jenom zahřít. Tak jdu se dolů. Tududum, 48. Kdy bude zase ten? Já na bandáž.
Přejdu otevřít. A další boss. Jo, to je ten, tak potichu bandito. A ani moc se k němu nepřibližuj. Jo a dřevo, jo, dávaj si pozor na dřevo. Jo, dřevo a nějaký ty prostě blbosti, ani se k němu nepřibližuj. Rozkrčený hlavně. Hledáme. Kde? U mě kde slyším, jde? Mám knížku. Jde ke mně, toho bodu jde ke mně. No je dobrý, máš knížku, jo, první. Jo. Tak jde pro další knížku. Můžem jít ještě jak zpátky, nemůžem. Můžu vylez po žebříku. Mám knížku? Slyším knížku, mám taky. Okay, já jdu pro tu velkou. Pšt, on se rozeběh. Tady ke mně nejde. Je tady. Běží doleva někam, od těch dveří. Do prdele, do prdele, do prdele. Vrací se. Dobrý, jde pryč. Takže zatím máme. Jde k fontáně, já mám dvě knížky. Jo, nice, paráda, paráda, paráda. Jo, je tamhle, ok, tak já asi půjdu nahoru hledat. Hele, musíme jít od něj vždycky co nejdál. Pozor. Ale už vím, že není bezpečno nahoře, když se tam umřel. Jo, taky no. Mám další knížku? Máš? Jde sem. Ne, nejde. Tady nějaký globus? Co se stane, když ho vezmu? Dělá to zvuk, ne? Jo, myslím, že jo, radši to nedělej. Ano. Pojď nahoru. Pozor, jde sem. Čtyři potřebujeme, teda pět, takže ještě jedno. Slyším jí. Počkej, nepotřebujeme ten globus náhodou i. Mám další knížku. Bandito, co všechno potřebujeme? Už nic. On je u tebe nahoře. Já vím, no, jsem potřeba chodit. A jinak to mám hotový už. Fakt? Už to máš hotový? No, mám, já to odemknu, to. Odemkni to. Já musím okolo něho projít jenom. Pojď nahoru. Už jdu. Ty vole, tady přes toho bossa jsem se nikdy nedostal, ty vole. Takže jedna, dva, tři, čtyři, takže potřebuju... Slyším další knížku. Ale nevím, kde je. On jde sem. Je tady bandito. Takže, kde je? Druhé, takže... Bandito, kde je? Podívej se! Je, já koukám. Já slyším knížku. Je dole. Dobrý, mám knížku. Jde nahoru? Je tamhle s tebou. Takže... Pozor, skoj se, skoj se dolů! Takže já to jdu odmíkat, takže... Máš tam papír? Neťukej. Jaký papír? Jaký papír? To nemáš. Okay. Nemám. Já to udělám sám. Já jdu hledat ještě knížku. Já slyším knížku. Kostička, takže pět potřebuju číslo. Mám pětku. Jde nahoru. Fakt? Jo, jde nahoru. Pojď rozčíslo. Schoval jsem se. Jsem za gaučem. Kde je bandito? Jde dolů. Nice. Dvojka je. Dvojka ne. Počkej. Fakt jde na... Potřebuji ještě jednu knížku. Já ji slyšel. Potřebuji ještě jednu knížku, jinak toto. Potřebuji takový znak, takový přirození. Já jak se tomu říká do těch. Přirození. Už jde sem, bady, to pozor. Já vím. Pojď se přitulit. Takže co všechno potřebujeme? Ještě jednu knížku, jo? Potřebujeme. Já to vidím, počkej, já to vidím. Jednu, jo, tak se koukni na to. Pozor, jde sem, bady, to. Jo, ještě nemáme kolečko, takže dvě knížky. Tak já jdu hledat. A... Jo, dobrý, a to je všechno. Jde sem ke mně asi. No, oni se nech zabít, jo. Jde nahoru. Tak já to jdu udělat, takže... Trojka je tajsto, spíčatý. Což je mami! Mami! Nice, pětka. Takže pětka. Kde je bandito? Nahoře. Teď jde dolů. Teď jde dolů, jo. Česká tady sto. Tři. Nějaký nasranej, vole. Dej, bandito, máme všechno. Musíš. Ještě máme kolečko. Co? Dvojka je tady. Jde sem zase. Jde sem, bandito. Jo, tak se schovat.
A nej to ten globus? Je tady, pozor, je tady, je tady, je tady. Pozor. Ale to je všechno, co potřeba, už jenom kolečko a je to hotový. A to si... Ne, nehybej se, nehybej se. Já jdu hledat. To bude podle mě ten globus bude. Já ho slyším. Asi. Ale já tam dolů nechci. Tak já tam jdu, to jsem ty nahoře. Dobře. Když tak umíš číslo. Nebetuj se proto. Pozor, běží, běží, běží sem! On je na mě. Uteč, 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 uteč! Jdu k tobě, pojď se se mnou, pojď se mnou. Pšt, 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 nehybej se. On je nasraný. Ne, nedělej to, on se bude vracet zpátky. Marita, pozor! Pozor, je za tebou, za tebou! Obešel tě? Jo. Ty vole, tak ty jsi z prdele kliků, kámo. Ale a běží k těm, hele, tak já ti budu říkat ze zhora, kde je. Běží, běží nahoru. Běží nahoru! Běží nahoru. Tak dobrý, tak hledej, hledej, hledej. Já ti budu říkat, že se vrátí zpátky. Jde mi to lépe na záda, nevím proč. Kouká, vrací se zpátky, bandito. Počkej, tak počkáme vždycky, až vlze nahoru. Jsem mrtvej. Nejseš, nejseš. Ale jo, jsem. Jak to? Nejsem, dobrý, nejsem. Nejseš. Ten ta knížka je tamhle! Já to vidím. Je to ten globus, vem ten globus! Běží za mnou nahoru, vem ten globus vpravo, jakoby ode mě. Tam svítí modře ten globus. Nesvítí globus, ten papír tady mám. Aha, tak nic. Ale je to fakt ten globus? A právě ke mně! Pozor, ne, ne, nejde, nejde, nejde. A jde doprava, teď v té knihovně. Já tam potřebuji ty knihovně, že? Já ti řekl, že se bude vracet zpátky. Globus na mačke, jo, udělat tu zvuk, tě pane, tě to... Jo, jde ke mně, můžeš, bandito, můžeš. Jde ke mně, jde ke mně. Jde nahoru, musíš rychle. Jde, je tady u mě a teď bude dělat kličku za chvilku. A... Máš to? Jde to udělat, jo? Řekni mi kde. Jde dolů, jde dolů, jde dolů. Jde dolů, pozor! Jde doprava, jde doprava. Ne, jde rovně. Dobrý, šel doprava, teď půjde doleva, bandito, tak pozor. Udělá okružní jízdu a jde doleva. A teď jde zase nahoru, jde nahoru! Dělej! Dělej! Bude to, otevírej, otevírej to. Nice, nice, máme, máme toho bose za sebou, máme ho za sebou, bude to, bude to, by se to zvládli. Jo, já, co to je? Co to je? Pozor, utečte z knihovny, já nic nevidím, rozsvěť, bude to. Počkej, to jsme dostali achievement. No protože jsme to se sem našel, až ten byl jednou s Matějem. Jo, a taky jsi dostal tady to? Jo. Tvá, tohle je hodně těžký, ty. Já nevím, kde to je. Nemám zapalovat, ale je tma. Jako svině. Tak choď u zdi. Ah, fuj, ty vás se ale posral teď. Tady seš, vidím tě, vidím tě. Kde jsme? Já nic nevidím. Já taky ne, proč jsi při zdi, no? Hele, dveře. Tam pokyn úplně na slepu třeba. Tady. Mám zapalovač. Svítím. Paráda. Kde jsi, co se bral? Jdu hledat. Rychle, až mi zase mám světlo. Klíč, mám klíč, máš klíč, tak pojď, tady je klíč. Šetřím zapalovač. No, světlo. A je tady pak ještě nějaký boss? Jo, ještě tam bude běhací boss. Jo, hele, tady jsou ty, tak počkej, tohle dáme. Ještě dáme se. Tohle dáme sem. Mám to. Yes. Každý jsme udělali jeden. Nádhera, dobrá. Začal to blikat, blikat, blikat. Já se počkám. Já taky radši. Už je, už je, už je, chvat. A teď by tě to, a teď by tě to vyhodilo prostě ven, ne, bandito? By to upgradeovali, ne, od té doby, co jsme to hráli na naposled. To by bylo hodně plbý, no. 58. Hele, zase to bliká, bandito.
A jenom jedna skříň tady. Ne, druhá je tady. Připrav se. Nic nejde. Dobrý. Není. Tak u tebe bude klíč, bandito. Už je! Nebo ne? No. To je zde, není sněh, to se mi nelíbí. Kde je déšť, ty vole? Já jsi šel déšť? Já myslel, že už běží, jak to vždycky praská, ne? Právě, že no. Co to je? Teď by tady najednou nenašel ten, co jsme dělali jako. Fuj. Hele, už jde. Tak beru vlevo, beru vlevo. Tři. Dva, jedna teď! Kamu, to je tak hnusnej tady ten. Co umřel? Co to je? Nekoukej na to. Nekoukej na to. A jak to mám udělat? Nekoukej na to, protože jde pozadu. A nemůže ti to hitnout jako vzadu? Ne, ale dostal jsem damage, pak jsem to. Já taky. Au. Otečte. Ty vole, velký hit jsem dostal, potřebuji bandáže, ty vole. Mám klíč, ne, flashlight tu mám. Ne, spadá. Kámo, dostal jsem damage jak svině, ale. Tak. Pozor, začal to blikat. Au, já vím. Postel. Mám klíč. Ale taky. Co děláš? Mám flashlight tu. Přestaň klepat, nikdo ti neotevře. Vzal jsi ten klíč? Já ho vzal, dobrý, můžeme jít, mám ho. Ale pod postel. Proč? Já potřebuji bandáže, najdi mi bandáž. No tak projdem všechny místnosti, než to půjdeme. Jo no. A já mám flashlight úplně poprvý, tyjo, v této týře. Já jsem si už jednou kupoval, je taková prostě. Tak. A vydrží to díl, než ten zapalovač? Okay. Ale zase to máš, musíš někam svítit, si tam chceš vidět jako, přesně na to místo. Tak já odemykám teda. Ještě ne. Já jsem jenom odemk. Začalo to blikat. No právě. Bude to? Pojď. Jo, to je běží! Běží! Nice, dobrý. Ne, dobrý, mám baterku. To prohledej. Našel si bandáže. Tento obraz se jmenuje Mona Trump. Ježiši. Trump teda, ne Trump. Trump. To je jedno, je to prostě Trump. Co tady máme? 66, kdy bude 69? Já to bude 69. Ale pozor, začal to zase blikat. Běží. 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 Běží! Už je tady. Já vím, no, já jsem šel do té poslední skříně úplně. Pak si myslím, že někde se i vrací znova. Počkej, nějaký loot, počkej. Jo, je tady. Počkej, co to bylo? Něco sebral. Asi, bandáže jsem sebral asi, protože mi to vyhýlovalo. Tak to jsem sebral bandáže, to je hodně dobrý. Počkej, si nemůžeš koupit ty bandáže, ty jo. Jo, no. To počkej, my jdeme zpátky. Ne, nejdem, jo, tuže. Hele, 69 je prostě otevřená. Oni otevřeli moji 69, tak jdem. 69, krásné. 70, hybany to dáme, pojď. Musíme to tryhardit, to je nejvíc. 30, jenom 30. To dáme. Kde bude ten boss? Na 80, ne? To nevím, ale doufejme, že co nejpozději. Ať to vyhrám. No já byl už teď, až budou oči. A ještě jsme nezažili toto, to je error, že musíš předtím drhat vždycky na druhou stranu. No, tak neříkej dvakrát, bandito, protože já to neumím. Já to neumím, kámo. Tak pak, já to umím, takže to dobré. Ale jaká klec? Jsou venku! Podívej se, to je úplně hustý. Úplně poprvý v životě jsem venku. Počkej, my můžeme jít do tří zahrady. No jo, bude boss nějaký, ale hezra. To nevadí, prohledej to. Třeba tady něco, kámo, úplně poprvé jsem venku, jako. Já taky, no, ale to se asi času. Vidíš? Prostě, aby to bylo lehké. A bude to na videu, bandito. Paráda. No a co vůbec říkáš ty těm 1000 subům, jestli jsem můžu zeptat? No jako bomba, to jo, na to. Jako na to, jak dlouho natáčíš, no. No tak já to nedělám nějaký, jako, cancer videa, no, jasně, že jo? No jasně, no. Jasně, to je pravda, no.
tam napíšeš nějakou věc, tak to většinou je pravda. Pozor, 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 pozor. Jo, blika, blika, blika. Jdu doleva. Je to paráda, že to, jestli ti to klidně povedlo. Už jde? Jo, už jde, už jde. Jde? Tak svat. A že vlastně... Možná bys mohl zapnout to členství, jako. Uvidím, no. A ty lidi tady se chtějí podpořit, třeba já. Jako hodně lidí mi psalo, ať to zapnu, no. Já nic nevidím, fuj. Já taky ne, já taky ne. Ty vole, hajzl! Fuj. Lekající ta blbost. Já chci při tobě, ty máš baterku. Mám baterku za polovu. Jako hodně lidí mi psalo o to členství, no, že by mělo zájem, ale já nevím, no, jestli to mám udělat. I když zase, když budeš psát třeba do chatu, nebo takhle budeš mít emoji a to, uvidíme, no. Ale si by musel pomoct Matěj, protože my máme klíč vlastně. A tam je svítí, ta... Jo, máš klíč? Aha. Mám byl totiž. Jsem to viděl. Pojď tak. Já ještě jenom domluvit, tak jsem tě nepřerušoval. Je takhle, tak to mám. A některý levely jsou klidný, viď? Jako kdyby jako to, jo, ale no. To venku to mě překvapilo, jako že tady je venek. Tak už vím, co tak laguje. Protože to bylo fakt dobře udělaný, jako. Co? Zdraj! Maře, to utíkej. Je to prvě, jdu doprava. Koukám, koukám. Ne, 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 utíkej! A ono mu to vždycky trvá, ale. Co to je? Já začal umírat najednou. Můžeš jít ven? Dřív, nemůžeš být tak dlouho. What? Protože zkusím načasovat tak, aby ti to vystačilo. Uh-huh. Mám klíč, dobrý, mám klíč, pojď. Ok, ok. Odebírám. Zase noc. Máš to pomoc. Oči, oči, mandy to. Oči, bude to tady za chvilku. Bude to těžší, jo, takže to se je pozor. Bude to těžší, proč by to mělo být těžší? Já udělám baterku, počkej. Něco za náma běží, vole. Něco jsem slyšel. 84. Oh, tady to je. Mandy to. Tak prosím, přeju hodně štěstí. Pojď to dáme, pojď, ty vole. Já jo, hodně štěstí, ještě tady se seberu, jestli něco není. Ne. Není tady banda, až ty by se byla. Mandy to, ty vole, pojď. Přeju štěstí hodně. Já taky. Pojď, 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 já se budu snažit. Utíkej. Doprava. Rovně, rovně. Rovně, rovně. Doprava. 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 Nice. Doleva. Nice. Doprava. Doprava vidím. Ty vole, to či... Doleva. Rovně, ne? Jo, rovně, rovně, rovně. Pozor, ruce. Ručičky. Ty vole, to těžký jak svině! Dá se to! Já taky! Nice, ty vole! Kámo, my to dáme! Pozor, opatrně, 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 bandy, to nevíme, co tady bude. Nevíme, co tady bude, jo? Pozor. Jo, no. Kámo, pojď, ty vole, jaký je tady maximální level vůbec? Stovka, ne? Já nevím, ale všichni píšou, jak pokryli stovku, takže... Pohle tam bude nějaký větší, ale asi se pak budeme ještě opakovat, no. Od té stovky se to neopakuje. A nebo na zpátek potom. No. Pst, pst, někde pst, tady je hajzl. Zase další temnota. Já to vidím. Jako chtělo by to, já, počkej, já mám tu baterku, já ji použiju, abys viděl. Lekl ses? Musíš na to koukat, Jo, já jsem to udělal, hele, někdo klepe. Co to je? Jo, je to tady. Co to je? Já jsem umřel. Já taky. Takže jsme došli jenom do 90. Jo, co to bylo? 10 z mnoha. 10 z mnoha. No už jsi zemřel kvůli Haltovi. Což je? 10krát umřel proti kvůli tajstomu. Tak nic no, neotáčej se. Jo no, tak až se tak stane, otoč se a utíkej a neotáčej se. Ládera. Příště až jdu do Oživení, a to je za Robloxy. Tak nic. To je, škoda, to není třeba za...